zubavý krab. Mám rád svůj život. A mám rád tebe, Gary. Nikdy nezapomenu, jak jsme se potkali. Já taky. Gary, jsem doma. Gary? Garyku? Gary? Gary! Neviděli jste Garyho? Ne. Ne. Mě šnekne. Unesli ho. Gary! Příští rok začne pátrání. Kamarádi, nepouštěj kamarády do nebezpečí samotný. S novými tvářemi. Ahojky, já jsem Mák. Dobrý jméno. Jsem bylina a taky jsem moudrý, takže to celkem sedí. Já jsem Patrik a moje jméno v kelštině je toustovač. Určitě není. Úžasná místa. Ztracené Atlantic City. Doufám, že nestratíme cíl. Hele, neboj se, že ztratíme... Cukrová vata. Brdelník. A hrdina? Sázej, Patriku, tak jedem! Na kterého si vsadíte? Dejte to na L. To není L, to je sedmička. Sedmička začíná na L. A je divný. SpongeBob ve filmu Houba na útěku. Tohle bude film o kámoších. Hezky si to u mě žehlíš, Patriku. Děkuji. Taky mám rád hladký žehlení. Brzy v kinech.